Tak 10. pokus. Aspoň pokud dobře počítám. Třeba se to nevyvede. Zase černý. A ne, že by teda ostatní barvy byly nějak slabý extra. No, ale ty černý, ty jsou teda hodně častý. Takže many do začátku dobrý. Ale já se nekoukám na jejich jména, ale tuhle taktiku už na mě jeden zkoušel. To bude asi ten samej. Jakož jsem nevyhrál, tak ne, tak to nebude on. Tohle na mě ještě neskusil, tuhle příšeru. Tam mi každý kolo žere jednu kvantu a přemění na černou k němu. Tak když on si vyložil tuhle zbraň, tak já si ji nevyložím. A počkám ještě. Mana. No, zase se pomalu rozjíždí, ale on za chvíli zařadí další rychlost, jak ho znám. Hlavně, ať mi neobchází štíty, neničí štíty, nekrade, pak ať si dělá, co chce. A ještě, abych měl dost mán a chodili mi dobrý karty a pak budu spokojený. No, takže už mi bere 3 many za kolo. To vadí většinou v případě, že člověk hraje na jednu barvu. To je pak hodně citelný, tak když hraju na všechny, tak se to ztratí. A on se za chvíli rozmnoží a bude mi brát 30. To už bude horší. Takže co já? Můžu mu ukrát zbraň nebo štít? 50% šance, že mě minou. Kolik tohle dělá damage? 5. To bude mít stejně víc. Mu to nebudu krát zatím. Ale mohl jsem si vyložit tenhle štít. Vypadá to, že hraje na to, že mi bude vyžírat many. Zničím mu to. Vyložím si štít, abych byl připravený na jeho útok. A man mám 9, takže si můžu vyložit i tuhle zbraň. A on nemá hnědý many, takže je nemůže zatlouct do země. Takže na ně můžu útočit, kdy chci. Mana? Pandemonium, ale to mu tam zamíchalo s tím. Ale... Takže já na něj nemusím ani používat rušič skillu, protože mu to stejně na nic bez té many. No zatím jediný, co dělá, takže mi žere many. A proměňuje si je na černý. Asi chce vykládat draky nebo něco. Ne, takže on chce opravdu mi vyžrat všechny many. Teď si naklonoval ty svý vyložený příšery. No, mám se toho bát. Mám 6. To znamená, 18 man mi to vygeneruje za kolo. A už se mi to začíná nelíbit, protože před chvílí jsem ještě měl na Pandemonium, mám takový dojem, a teď už na něj nemám. Takže asi ho budu muset hodit, jakmile na něj vydělám. Tohle vyložím. Šest, teď mi to užere. Ne, užralo to jenom u jiných. To bere náhodně vždycky, takže podívám se, co mám za další kartu. Ale on už má 39 karet. Mana. Můžu vyložit kopírák. A co on má teda za taktiku, když ještě ničím neutočí, jenom mi krade many. Ještě něco vytáhne. A já na něj budu muset použít to Pandemonium, protože mě začíná citelně vysávat a to se mi nelíbí. Takže ho použiju. Tak přidalo mi to tady jenom 2, protože chcípnul jenom 1. 2 zmrzly. Tenhle chcípne, jakmile vyložím nějakou příšeru, že veškerý útok z příšer půjde do něj. A tyhle 2 chcípnou časem, protože jsou nakažený. Tak. Ještě tady mám připravený kradení, kdyby něco... Jo, takže tím permanentem... Všem přidal +2. No, +1.
Plus 2 by měl přidat. Jo, oni měli 0 útok. Mhm. To taky není moc dobrý. Protože teďka mi tenhle štít je na prd. Takže jeho taktika. Naklonovat si co nejvíc těle žroutů, zbavit mě many. Pak jim všem přidat plus 2 plus 1. A útočit se všema. Mhm. No, já se podívám na další svoji kartu. Pak si skopíruju jeho. Vyložím. A teď tohle se nezbavím, protože i když to ukradnu, tak to funguje na všechny příšery, takže i na nepřátelský. Takže bych si vůbec nepomohl. Ale až mi dojde tenhle štít, tak mu asi ukradnu ten jeho. Aby se mi trochu, abych mu trochu snížil šance na útok. No. Zase si to klonuje tím fraktálem. Ještě, že má docela plnou ruku, takže se mu těch kopií vygenerovaných do té ruky moc nevejde. Mana, takže se podívám na další. Hm. A co má on? Fraktál. No, takže. Co asi teď? Tohle to vyložím, aby mi to tady nepřekáželo. Potom. Tohle nevyložím. Protože on by mi to hned sejmul všema. Kdybych počkal ještě 3 kola, jenže to je na prd. Já to musím vyložit. Trochu ho to zbrzdí. Jo, do mě. Mě vysává. Má hodně černých. Tak já si hodím na sebe heal. Pak si vemu další kartu, dobře. Pak si vemu jeho kartu. Co jinýho by tam mohl mít. A teďka bych mohl použít ten jeho fraktál, ale to mi zežere všechny tyhle ty many. Stejně jich mám jenom 9 a přidalo by mi to 2, to je naprat. Jenom 2 tyhle příšery, protože ty mám 2 místa. Možná 3 i místo týhle. Ale já to nechci. Teďka mu ukradnu teprve ten jeho štít. Nebo si mám vyložit svůj. Ukradnu ten jeho. Tak. Až budu na pokraji smrti, jak se hýlnu. Mám furt víc karet než on. Koukám, že na pokraji smrti už jsem. No, zatluču, aby byl v bezpečí. Teďka, co mám já? Healování, toho moc mám. No, sice 9 man, ale jak mě furt krade, tak nic moc. Co má on? Mana generátor. Já se healnu na max, potom vyložím kopírák a podívám se, co předvede on. Jak tak na něj koukám, tak toho asi moc nepředvede, protože dělá furt to samý. A já budu muset jeho taktiku napodobit, aby ho zabil. Protože 30 kol nebo tak nějak určitě nevydržím. Mám sice 9 kol tady ve štítech, ale to mi moc nepomůže. Jo. Tohle si mám dvakrát tyhle ty many. A těch mám dostatek. A teďka mu zničím tohle. A všichni mají útok 0. No. A teď je bezbraný, pokud to tam nevyloží znova. Zatím se k tomu nemá. Takže já asi budu muset... začít dělat jeho taktiku, že si budu klonovat jeho příšery, ale na to je nejlepší mít prázdnou ruku. Další fraktál.
To je blbý, že když se použije, tak sežere všechny many. Ne, že bych jich měl hodně, no, ale... No, jdem dál. Těmhle příšera mě nezabije. Teď nemá žádný útok. Možná mi sežere všechny many, ale to bude tak všechno. No, teď mám plnou ruku. A to není dobré. Já si tady použiju heal. Má 26 karet, takže se můžu podívat na další svojí. To si můžu vyložit. Skopíru si jeho, on tam bude mít fraktál, anebo tu jeho příšeru. Kradení! Aha, tak ještě jsem to udělal. Tak to udělám ještě jednou. Tohle použiju a ještě jedno kradení si vemu. Protože on mi něco ukradne, já si to ukradnu zpátky. A zahodím fraktál jeden. No jo, zbraničku mi vzal. To ne. A ještě svůj. Svoje kradení, tak. A 29 karet, takže co tam máme dál? Žrací příšerka. A helem. Jenže on má to kouzlo, který házel vždycky na mě, jak mi tady ubíralo. A jestli mi to hodí do téhle příšery, tak mě naštve. Protože teď ho můžu začít pomalu, ale jistě požírat. Podívám se, co má. Zase kradení. No jo, to tu mám klidně. No a protože mám hodně generátorů týhletý, no hodně. Tři, tady je čtvrtá a pak ještě tady ty náhodný. Takže těchto měl mít už vždycky dostatek. A mám zase plnou ruku, abych si potřeboval nafraktálovat. Ale můžu to udělat aspoň takhle, že si naklonuju tohohle. Takže mám dva. Huhu, aspoň něco. No, samozřejmě ukrad. A už nemá co kam vykládat. No. Takže já si to vemu zpátky. Potom se podívám, co tam mám. Ničení. Co bych mu ničil? Maximálně štít. To ne, to si nechám zatím. Co má on? Zase fraktále, ježišmarja. Tak já mu začnu žrát. Tohle, tohle. A jdem dál. No, si ten fraktál nechám. Asi si ho nechám. Tohle zahodím. To je jinak hodně dobrá karta. Ale teďka ji moc nepotřebuju. Navíc mám tady dvě kradení. No, healování na max, to je sice hezký, ale mám 0 bílých man. Tak zase jdeme žrát. Mňam, mňam. Jo, hele. Tyhle mají plus 4, teda 4 HPčka, tyhle mají 1. Bych měl žrát spíš ty silnější. A... musím použít tady ten steel. Abych se zbavil něčeho a mohl si tady kopírovat dál. Tak to zase zahodím. Tak. No. Hodil to zase do mě to žraní. No zatím to vypadá, že prohraje teda na počet karet. Takže vemu si kartu. Sežeru. Vrátit do ruky bych mohl něco, ale nechci, to by mu akorát přidalo kolo. Zase fraktál, ježišmarja. Tam už nic s ním mít nebude, buď jenom tady tu příšeru, anebo samý fraktály. Takže já to asi od něj kopčit už moc nebudu, no ještě by tam mohl mít kradení, no. To mám ještě jedno. Takže já... 22 karet, můžu si líznout další mana.
Můžu sežrat a použiju fraktál na žrouta. Jo. Tak vyložím. Já už na ní nemám money. Ono je to znát, když celý jeho příšerový pole mě vysává z man. Enchant. Takže já asi si enchantnu tohleto, vyložím žrouta. Co tam mám dál? Zase mana. Co tam má on? Teďka se můžu podívat. A tyhle ty many tak ty chci. Tak. Parchant. Teď už ho to napadlo. Hodí to do příšery než do mě. A řekl bych, že to vypadá dobře. Tentokrát to vypadá dobře. Už jsem rozjet... Aha, nemám manu. Už jsem rozjetej. On toho moc v útoku nepředved. Jako jestli to měl založený na tom jednom jediným permanentu, který přidává útok, tak to je teda dost chabý. Ani že tam má milion fraktálů. No, tak co s tímhle? Musím hodit. No, tady nejde o to skončit s nejvyšším HPčkem. Co má on? Příšerku, takže tu si vemu ještě. Už zase nemám many. Tady to otáčení útoku zahodím, protože to tady evidentně nemá význam. No hezky mi ty many ubejvají, ale životy mám a ty jsou důležitější. Teď to můžu vyložit. Já mám 16 karet, mám 13, pořád si můžu lízat další karty. Už jsem po čtvrtý mana, co si tady tímto použiju. Používám. Tohle můžu zatlouct. A zase si zažereme. Skopírujeme. Jo, tak to chci. Many. Tak. A už mám i na heal, ale to mi teďka zase zmizí. 15 mám, teď jak on odehraje, tak mi to tady trochu prořídne. On mi ničí žrouty. A je, že jsem mu to radil. Takže to tam nemá jednou, ale už to tam má dvakrát. Jenže já mu to nezničím. Chtěl jsem mu to ukrást, jenže to nemá význam. To už jsem říkal, že to funguje na všechny příšery, sakra. Takže... No, ale nevadí, já mám tady připravený 4 štíty, takže to je 12 kol a on má 11 karet. Takže teoreticky, a hele, že bych skončil s plnou výbavou. Tohle použiju, healování, potom kouknu, co má on, zase many. No jo, tak ty si naperu. A ještě, tak už jich mám 13. 16 svých, 13 jeho. Že o tyhle many je asi postaráno. No a... Jdem dál. Ještě tohle bych mu mohl zničit. Mana. Pozor, bude to mana. Ne. Zázrak. A hned to použiju, to bude hezký zvuk. No a teďka sakra, když jsem ho pojiznu, nepojizne se i ten můj, když ho sežeru. Já ho asi žrát nebudu. 5 kol. Protože on tam stejně vyloží dalšího hned. A ten už nebude pojiznutý, no ale nevadí. Tak ho sežeru příště znovu. Tohle zatluču. Podívám se, co má on. Fraktál. To si taky použiju, takže žrouta dalšího. A ho nemůžu vyložit.
Ale mě to nevadí, takže zahodím dokonce i můj oblíbený štít, protože jich mám dost. No, teď se může on těšit na smrt. 7 karet má. Mně se to tady tak nějak krátí. Musím na to dávat pozor. Kdybych dal tenhle štít, tak mi všichni budou brát za 1, protože redukuje damage o 1. Ale radši tam nechám asi tenhle, ono je to teoreticky na stejno, když tohle je 50% šance, tak někdy mi dají víc, někdy méně. No, sežereme. Následně. Já ho vyložím, já teď totiž nemám místo, takže já ho vyložím. Podívám se, co tam mám dál. To nevyužiju, ale vyložím to. A co tam má on? Zase many. Těch už mám dost, ale já chci mít čeho vždycky nejvíc, takže sežeru všechny. A dál. 7 karet má, 6 už lízá jenom po jedný. A žrout se mu nelíbil. To je kulomet. Ale já vyložím dalšího žrouta. A 8 karet, on 6. Tady je furt můžu koukat dál. 7, 6, no nebudu to pokoušet. Náhodou se někdy překliknu, jako už se mi to jednou stalo a ještě chcípnu na karty. Tak tohleto, no, můžu to použít, ale co má on? A žraní životnosti. Já mám jenom 23 černých, to není moc, takže... Zautočím do něj. 6 jsem ubral. Zase. Ještě jednou. Teď už asi 6 ne, ale jenom 4. Ne, ještě 6. Tak teď už by to nebylo, protože mi to užírá many za vykládání. 7 karet. Takže teď to nechám na něm. On to do mě někam hodí. Do mě. A ještě bude krást. To ať si klidně veme, ať si klidně tu kartu lízne další, když chce, že jo. Mně to vadit nebude. Tak asi zažeru takhle a takhle. Co je? Jo, on má 5, tak tady toho musím. To je nepojiznutej. Dobře. 4, 5, 6, o 2 karty, takže asi jednu líznu. Mana, no. Pak se podívám, co má on. Kradení. A to mi nepomůže. Že on mi kradne nějakou blbost. Takže já to kradení ani nepotřebuju. Použiju tady jen heal. Jdem dál. Vítězství je na dosah. Ten je tupej, proč to krade, když to stejně nepoužívá. Za prvý nemůže, nemá tyhle many. Za druhý má jenom 2 karty. By si tím zkrátil životnost akorát. Tak, sežereme. Jen tak cvičně, abych nevyšel ze cviku. Já tohle taky už nepotřebuju. No, i když radši ne. Podívám se, co má on, zbraničku, to nechci. No, tak ať už se připravuje na hrobeček. Žrouta mi zabil. Kdyby radši útočil do mě, udělal by líp, ale nebudu mu radit. Je hezká chcípárna, tak se mi to líbí. Hezky mu to tam prořídlo. No a teďka bych se mohl takhle hýlnout. On má sice ještě jednu kartu. Ale to už snad přežiju takhle. Ještě bych se hýlnul do maxima. Když to bych se hýlnul i tímhle, ale to je jedno. Pak si vyměním tenhle štít, aby do mě vůbec nic neklobalo. Snad mi ho neukradne. Pak si ještě sežeru nějakou příšerku. Podívám se, co má on. Příšerky si vemu. Ťap, ťap, ťap. Ještě jedna. Ještě bych mu mohl ukrát zbraň, ale nebudu na něj zase tak zlej. A hele, on už má jenom 45, abych ho i domlátil.
No a je to tady. Elemental Master. 148 a proti aréně je to nic. Tak a jdeme si vyložit nějakou, vytočit nějakou upgradelou kartu. Snad bude štěstí. Jo. Nic. Aspoň mi to přidalo 10 asi, nebo kolik. Normálně to přidává 10. Takže po druhý. Nic. Úplný nic tentokrát. Ani penízky. A poslední. Taky nic, no. Ne jo. Tak to je důvod, proč nehraju tady ty souboje s bohama. A radši jdu do arény. Tam aspoň něco vydělám. A taky si na konci často zatočím a něco vytočím. Tady 10krát člověk prohraje a nakonec si ani nic nevytočí.